Abeceda. Túto hru vždy hrajú len dvaja herci a musíte ísť vety v téme v abecednom poradí. Tam si kamaráda, jděte do prdele, máte volno. To znamená, musíte začať ahoj, Bohuši. Skúsi to Ondřej vy dvaja, dobre? Dajte si to, začnite vy. Ako náhle sa pomýlite, alebo teda nejakým spôsobom to bude dlhšie trvať, tak ja zazvoním a striedam vás buď Michal alebo Igor, dobre? Tak jo. Akorát je čas začít. Dobre? A téma je, sekundu, len dám tému. Tyva, to jsem to měl už, ty. Generál poučuje na buzerplaci, ako sa má správať dobrý vojak. V abecednom poradí, hej? Apeluji na tebe, tohle je pozor. Bože můj veliteli, omlouvám se. Celý den se jenom vymlouváš. Do prdele, to jsem ale opravdu blázen. Mane, jak to mluvíš? Fíha, to mě nenapadlo. To je už dlo, to už je dlo. Já myslím, že už je to kse. Ideš, Michale? Ideš, dobre, okej. Skončili. Generál jsem tady já! Jasný! Hajzle jeden, promiňte. To mě ujelo, generále. I tobě? Jo! Kretene! Proč tady ze mě děláš? Ty všichni z generála, debila. Chudobinec mě vychoval. Počkej, vy jste kde? Vy jste kde? L. L. A já jsem debil, jo, já jsem debil, jo. L tam bylo. L tam bylo. L. Pokračujeme. Láďo, čověče, když jsme spolu sloužili. To už je dlo. Míšo, seš to ty? Nejsem. O, to jsem se splét. Peťas. Ty mě nepoznáváš. Radek. Richard. Měl být Kvído. Já jsem Kvído. Peťas a pak je Kvído. Já řekl Peťas a on měl říct Kvído, ne? MNOPRS. No, nebo... TUQ až daleko, vole. Jsem voják, vole, no tak ježišmarja, no. Konec, radšej konec.